Generuje ty nejlepší nápady, že jo? Saša, já to tady můžu říct, je autorkou skvělého pojednání souvrak institucí. Tak, jak je známe, ano. Protože jsou různé cesty, jak pracovat s institucemi. Tak, jak je známe, ano. Protože kultura je podfinancovaná. Vzpomínám si, že nejvíc kreativní jsem byl ve 13, ve 14, kdy jsem se potřeboval vydělat na cigáro. Svět hýbe kulturou, kultura hýbe světem. Svět hýbe kulturou, kultura hýbe světem. Je prostě nespadne se jim tomu projektu motor, motor. A to vůbec není jednoduchý. Řada témat, který ty lidi inspirují. Krajské, městské, zaostání. Další nějaké. Nespadne celému tomu projektu motor, motor. Další dotaz. Další reakce. Svět hýbe kulturou, kultura hýbe světem. Další dotaz. Další reakce. Kulturou, kultura hýbe světem.